Takže ahoj, já vás zdravím, tady je Kilbean a já se velice omlouvám, protože v minulém díle, což je teď pro vás třetí a pro mě čtvrtý, který jsem natáčel, tam jsem našel diamond, 3 diamondy a enchantoval jsem si našel jsem i toto v netru, jenže mi se to nauložilo, i toto jsem si udělal, že mi se to nauložilo, což je teda špatné. Já vám zkusím ukázat, kde jsem ty diamondy našel, jestli to ještě najdu teda. A já doufám, že to teda najdu. Teď jsem si udělal toto. A taky jsem si udělal farmu jak se to jmenuje, už je tady na to. Ale ještě máme málo semínka, takže to ještě tady budu všude vylepšit takové. Ale zatím to máme, takže se něčeho bát. Příslušný potravy budeme mít. A teď jdeme teda najít, kde jsme to byli. Počkat, my jsme byli... Jestli to budu muset ještě trochu osvojit. Protože to by teda pěkně daleko. No, zase tak daleko to není, ale počkat. Slyším malinké pavoučky. Jo, a náplní dalšího dílu by bylo, že si uděláme XP farmu s těmi pavoučkama malýma. Takže to bude další díl. To bude náplní dalšího dílu a náplní tohoto dílu bude to, že zabijeme creepera. Nebo on zabije nás, ale to se asi nepovedlo. A takže sebevražda, takže nerozhodně 0-0. Počkat, a já jsem to našel. Už jsme blízko a já jsem to... Vím, že to bylo někde tady, trochu si ale stiším zvuky, ať mě i slyšíte. Tak. Bylo to. Jo, tady dole. A... tady ne! Proč? Že jsem tam to znamená spadl. Vypadni ty potvoro! Umřeš. Nebo umřu já? Asi to umřu já, bude dřív. Preparata pane. Au. Kuřice. A jdeme teda najít další ty, ale to teda štve, počkat, já jsem to vytěžil tam vzadu. Někde? Někam tam. Někde tam jsem byl, počkat. A já jsem mu... pardon. Jsem trochu námocný. Trochu víc asi. Ne, kde to bylo, sakra, počkat. Já teď nevím, odkud jsem ani přišel. Hele, tady je stone, ten si rozhodně vezmeme. Už nám dochází hunger bar. A my nemáme dost dřeva, takže na to pošleme. My jsme si udělali něco lepšího. Ještě tady a jdeme teda tam, nahoru, nebo tam prostě někam. Počkat, tady by i mohly být dia. Teda já chci dia. A já chci hodně dia. A tam nechci, už nechci dia. Už nechci ani zombíka. Už chci nic. Spíš chci neumřít. Jo, tady to bylo. A jo, super. Zde. Tady byly ty diamanty. Tady bylo jich 5. A tady creeper. Pojď sem, blbečku. Tak nic, nezájem. Jo, on mi stagnuje. Že jsem neumřel. A jdeme se podívat sem, jestli tady nejsou další diamanty, protože ty by se nám hodily. Teď už máme i enchanting místnost. Ještě, že mám ten diamond pick, že mám tu diamond pickaxe u sebe a že jsem nespadl. Tady byl redstone, myslím. Semka. Je tak blbé, že se mi to nauložilo, protože já jsem chtěl jít vyrendrovat. A nevím. Ale počkat, tady by něco mohlo být. Jo, třeba láva. Už to jdem obejít. Že já rozhodně nechci umřít. A já jsem řekl, že nechci umřít, ne že chci umřít.
Dělám to jinak, dělám si to takto. A takto. A kam teď? Já chci diamanty, jestli tady nenajdu, tak mě pleskne. A tak, synka. Tak. A jdem dál. Takže tady asi diamanty nejsou, takže mi pleskne. To je tak špatné. A co tady? Leda prd. To jsem komu udělal? Není něco nahoře, kromě lávy. A bereme si železo. Toho není nikdy dost. Já mluvám se, loguje mi to trochu. Tak. A jo, všichni si prosím vás hoďte kvalitu do HD, protože to jsem vám zapomněla na začátku říct. Protože nenatáčím už na 60 fps, ale na 50. Když tak si to hoďte do HD, protože když mám 50, tak se mi to, a fakt je to úplně stejné pro mě a dřív se to vyrendruje, když to má jako horší kvalitu. Tak. Tady, ještě tady. A zase prd. Ne, tam by něco mohlo být. Mohlo. Sem, tak a... Takže... Sakra. Ale uděláme si to trochu jinak. Ne, já nemám dřevo. Sakra. Takže to je špatné. Mohl by tam být diamond. Ale fakt nemohl z 0%. Ze 100 na 1%. Takže jdeme zpátky. A to chci taky najít. Chci to taky vzít. Že já chlup. Že já chlup. Čekat. Tak. Jo, že já chlup si nevzal další. Že já chlup si nevzal ten diakrumpáč. A já zdrhám. A tam je creeper. Chytej. Pary. Ne. Zdrhám domů. Teď se mnou nemáte o čem bavit, protože já zdrhám domů. Protože rozhodně nechci umřít. I když tolik věcí u sebe nemám, ale i tak nechci umřít. Ne, pryč. Tady ne, tady. Možná, nevím kde. Mazinga. To tady trochu osvětlím. Tak, jdeme sem. A teď, ty vago, co jsem komu udělal? No jo, já jsem nechal, aby se zabil creeper. A já creepery už nemám rád, protože jsou to kriplové. Ne, já se bojím. A co kdybych jsem dělal toto? A on se ke mně nedostal. Už je tady. To je náš příští dům, budoucí dům. Blbě, že nemám na enchanting. On je hned tady. Já to radši stopnu. A vyhrábu se ven, protože se umřu bez tak, takže čau. Žil jsem zpátky a teď nevím, kam jsem to zašel, ale vím, že jsem to tam ať vyhrabal. Málem mi bouchl do ksichtu, což teda nebylo moc dobré. Jen tak jsem jo, tady bydlíme. Jen tak jsem uskočil, takže jdu domů. A enchantím si třeba nový krumpáč. Co jsem komu udělal? Vypadni, ty šmejtko. No, ke mně domů nechoď hlavně. Teď mám enchanting místnost. Kdyby jsem tak stihl tak vyskočit tady a zavřít. Ano, by tam zůstal, by to bylo dobrý. Tady je náš ten, ale já to nechci. Tak. A hodíme si sem redstone, toto. Dáme si ohřát toto. A tak.
Tak. Tak. Máme tak něco redstone, ale ironu. A máme 300 taky redstone. A jdeme si teda enchantit nový krumpáč. Asi tak. A jdeme enchant si udělat. Jen co si to teda postavím. Budeme enchantovat železo. No jo, a semka. Když si to tady hodím, tak... Sakra, já tady mám ty... A to je špatné, takže já se budu muset dát někam jinam. Ale já se ještě nechci zničit. Takže jdem sem kámo. Tak, musí být samostatný. A... Dvojku. A co pak tu máme? Unbreaking. A lepší než nic. A i když to nic by bylo někdy lepší. Ne. A já si to jdu tady trochu vystavět. Nemám zase lopatu. Nemám lopatu. A kde pak máme? Tady mám lopatu. A já jsem ji vlastně před chvilkou zničil, takže to děláme ručně stručně. Tak. Tak, ještě kousek, ještě dvě, ještě jednu. Ještě tady. Tak. Uděláme si to takto, si to podstavíme pěkně. Jsem se asi nakazil v Egyptě, jak jsem byl tolikrát. Já jsem byl v Egyptě hodněkrát, tak jsem se asi nakazil těma sandama a sandstonama a vším. A tak. Tak. A ještě tady poslední. Zde. Do ten. A ještě poslední kus. A máme dřevo. Tak. A já si jdu ještě najíst. A hned jak skončím, tak natáčet další díl. A v dalším dílu bude třeba to. Do dalšího dílu bychom mohli udělat, co jsem to chtěl udělat, počkat. Nebýt farmu, ale chtěl jsem udělat, co jsem to chtěl, jo, XP farmu, takže hned jak skončíme, tak teď tam si jdu ještě kámen, protože tam potřebuji být repeatery, takže si jdu ještě ohřát shooter. A tak, a to tam chce repeatery, takže budeme potřebovat toto. Hodně redstone a co dál? Kyblík vody. Já mám kyblík lávy. A co bychom si udělali koš? Teďkom. Koš třeba koš se hodíme sem. Tady. Tady raz. Tady, že to má být. Tady. Čekaj, na spodek se hodí láva. Jo, tady se hodí láva. Teď si potřebuju počít toto. Tady se udělá... Ne, počkat. Na to nemáme zase dřevo. Nebudu říkat, jaké dřevo. A doufám, že nám teda něco vyroste tady, ve té farmě. To vlastně ani moc není farma. A udělal jsem si glowstone, nebo... Pardon. Našel jsem glowstone v tom. A taky mám ten, takový ten... Ne slime ball, ale taky to hnusné také to hnusné slime zemi. Tak, tady se hodí cedulka, tady se hodí, vidíte co? A jdeme teda najít nějakou vodu. A kousík vodu. Tak tady tohle to asi není voda, takže jdeme jinam. A nebo podíváme se nahoru na vodu a vyzkoušíme už ten výtah. A jestli mi to nepůjde, tak si pěkně naštvu. Takže zkusíme ten výtah. Jestli to nepojede, tak mě plaskne. Co to je? Super, takže já to půjdu po schodech, jako blbeček. Ne, včera jsem to stavil hodinu, jako to ten výtah, protože ještě... To bude na dlouho, Už jsme tady, tak ještě tady. Tady je voda. A tady je ten poslední postav, já vám ukážu potom. Tak potom jsem chtěla říct, takové zapojení je to lehké, ale tak mi to nevyšlo. Což je teda špatné pro mě. Pro vás ne, pro mě.
Tak jak semka a jdu si nabrat kýbl vody. A tady je cesta zpátky, dolů. A semka. Sakra, to nechci. Kde mám ten, tady mám ten čudl. Tak. A ten si to hodíme na tady. Tady se hodí voda a ještě potřebujeme udělat, ještě potřebuji nějaké to dřevo, blbé, tady. Tady už mám dřevo a ještě se to udělat tak. Já chci jen jednu, nešlo by to udělat, že byste mi dali, jsem vám dal půlku dřeva a vy byste mi dali jednu tu. Tak a ještě potřebujeme, mám ohřaté dřevo, mám 8. To není to moc, ale rychle si uděláme čudl. A toto bude náš takový koš. Toto je koš. Jak to tady? Tady si něco. Takže já to otevřu. Tady hodím třeba sakra. A to protéče přes tu vodu až tam dolů. Ale asi si to dám na, ne na čudl, na to druhé, na takové to, no nevím jak se to jmenuje, ne na páčku vím, ale čekat, tak jak se to staví, tak a tak, ne tak, a tak hodíme si sem lever a necháme se po dobu otevřené, jak dlouho budeme potřebovat. Co bychom tam měli třeba hodit, tak si hodím si tam toto ještě. Tak. A vlastně tam nemůžete moc ani spadnout, ale já to zkoušet nebudu. Takže jo, já se s vámi loučím a těším se s vámi u dalšího videa, takže čau.